Na podzim bude exhumováno tělo komunisty zavražděného katolického kněze Josefa Toufara. V roce 1950 ho umučila státní bezpečnost kvůli takzvanému číhošskému zázraku. Dodnes se přesně nevědělo, na jakém místě v hromadném hrobě na pražském Ďáblickém hřbitově ostatky Josefa Toufara leží. Archivy STB však nakonec díky pečlivosti samotných STBáků tajemství vydali. Odpověď v archivech našel autor knihy o Josefu Toufarovi, jako bychom dnes zemřít měli, Miloš Doležal. Vítejte. Dobré odpoledne. Pane Doležale, jak se vám to podařilo, protože polohová kniha mrtvých se z Ďáblického hřbitova ztratila už v roce 68. Ano, shořela tam taky za takových zvláštních okolností. Bylo to po 21. srpnu 1968, ale co se nestalo? Estébák František Machara, který ještě v květnu roku 68 vlastně nějakým způsobem vyslýchal hrobníky a zkoumal, taky to bylo z popudu vyšší vojenské prokuratury, zkoumal Ďáblický hřbitov, tak shodou nenáhod ofotografoval dvoustranu polohové knihy se šachtou číslo 16, kde Josef Toufar byl zahrabán. Takže přestože jiný dokument není, existuje pouze jedině šachta číslo 16, zaznamenaná, ofocená Estébákem Macharou, a i díky tomu vlastně my dneska můžeme identifikovat skoro přesně s jistotou 100% kde Josef Toufar byl zahrabán. A vy jste to našel tady v archivu bezpečnostních složek, ano, tu ofocenou dvoustranu. Ano, jaký to byl pocit, když se tam najednou před vašimi očima zjevilo? Chvějivý, protože najednou se taky ukázalo, že to místo, kde dneska je křížek a se jménem Josefa Toufara na Ďáblickém hřbitově, není. Hrob Josefa Toufara je o trochu jinde, o pár metrů dál, a že vlastně může dojít k tomu, že Josef Toufar skutečně bude exhumován, a což taky se naplní taková touha neteře Marie Pospíšilové Toufarové, neteře tedy Josefa Toufara, která od začátku 90. let se snažila o to, aby Josef Toufar se vrátil na Vysočinu, já by to byl exhumován a vrátil se domů na Vysočinu do Číhoště. Tehdy ale jaksi nebyla vůle, jestli politická, společenská, tedy myslím v raných 90. letech, nebyla vůle jaksi vyslyšet tuto prosbu. Myslíte, že se to nakonec podaří, že bude pohřben v Číhošti? Já se domnívám, mám takové tajné přání, že se to skutečně stane, že je to skoro i nutné. Víte, Josef Toufar byl zavražděn příslušníky komunistické státní bezpečnosti a byl zohaven a byl vlastně zahrabán jako zvíře pod jiným jménem. A já myslím, že je to i naší vlastně povinností, s tou mravní, morální povinností, jaksi, aby Josef Toufar byl pohřben jako člověk, jako kněz, a kde jinde než doma na Vysočině. Zpátky k archivu, proč si tu dvoustranu STBáci ofocovali, když se tak moc snažili, aby nic, ani žádné důkazy ohledně Josefa Toufara nezůstaly? Tak tu, jak už jsem řekl, bylo to v květnu roku 1968, kdy došlo k jistému politickému uvolnění a sama státní bezpečnost se snažila reflektovat některé své pochybné kroky z minulosti. Ale to není jediný důkaz, jaksi, který přináší jako svědectví o tom, kdy Josef Toufar je zahrabán. Již v únoru 1950, kdy STBáci Košař a Skrl zahrabávali v Ďáblicích, pravděpodobně 27. února 1950 zahrabávali nahé tělo Josefa Toufara, tak STBák Skrl si udělal takový plánek. To byl příkaz od velitele závodského. Udělal si malý plánek s kresbou toho hřbitova a přesně označil místo, kde Josef Toufar byl zahrabán. Pravděpodobně to mohlo taky tehdy sloužit jako důkaz proti jisté skupině, druhé skupině STB, že to byl jako vnitřní boj v rámci STB. Robert Skerl, to je taková tajemná, tedy nepříjemně tajemná postava v celém tom příběhu. On byl i u zatčení Josefa Toufara, u zahrabávání jeho těla. Co byl zač? I když já bych nenazýval zatčení, já to nazývám přímo únos. Josef Toufar byl skutečně na konci ledna 1949 z Číhoské, promiňte, na konci prosince, omlouvám se, na konci ledna 1950 byl z Číhoské fary vylákán podvodným způsobem a unesen do Valdic, kde pak probíhaly ty brutální výslechy. Ale zpátky k Robertu Skerlovi, to je zvláštní, opravdu zvláštní postava. On předtím, než nastoupil ke státní bezpečnosti, tak působil jako krmič zvěře a klaun v takovém cirkusu Bush. A ani se tím netajil. Pak po válce vstoupil do komunistické strany a do služeb státní bezpečnosti. Šachta 16, zoukal Josef 28. února 1950, číslo 19. Josef zoukal, někde i zouhar, nebo zouhal. Ano. Tak moc se komunisté snažili, aby jeho jméno bylo zapomenuto. Ano. Proč jeho tělo nespálili?
Ta snaha tam byla, oni skutečně taky zvláštní vrazi se bojí i mrtvého těla, takže to je případ i příslušníků z komunistické státní bezpečnosti. Když Josef Toufar zemřel v Budůvkově sanatoriu v Legerově ulici v Praze, tak oni ho pitvali, stebáci byli stále s tím mrtvým tělem, hlídali to a po pitvě se hned rozhodli to tělo prostě, aby zmizelo ze světa. Opravdu se snažili, aby bylo v krematoriu, v pražském strašnickém krematoriu spáleno, ale tam jim řekli, že spalování bude až za několik dní. I hned dostali příkaz to tělo zahrabat. Mluvil jste s některými z těch bývalých příslušníků STB, kteří u případu v nějaké fázi byli? Ano, měl jsem možnost hovořit několikrát s velitelem té instruktážní skupiny státní bezpečnosti Ladislavem Máchou, který se aktivně podílel na brutálních výsleších Josefa Toufara. Co vám říkal zpětně? Litoval toho alespoň, nebo jak na vás působil? Vůbec ne, to byl člověk, nebo je člověk, on stále žije, člověk, který nelituje ničeho, on si tím prodloužil válku, jak mi říkal, byl to jeho nepřítel a já jsem se optal, jestli něčeho lituje, jestli v životě něčeho lituje. On se tak zamyslel a řekl, víte, že jo, lituji toho, že jsem celý život dělal v kancelářích a ne na čerstvém vzduchu. Tak to bylo jeho jediné litování. Vy jste řekl i dnes, že vyzvednutí těla pana faráře bude mít silnou autentickou vypovídací hodnotu. V čem mohou ostatky jeho těla po té době ještě přinést svědectví o intenzitě násilí na něm spáchaném? Já se domnívám, že ano, že to je silný moment. Jednak to, že se ty ostatky objeví na světle, ale myslím si, že tam došlo k tomu. Estébáci vytvořili jistý tlak na profesora Háka, který se účastnil nebo byl vedoucí té pitvy mrtvého těla Josefa Toufara a snažili se, aby on nějakým způsobem retušoval pitevní protokol. Nechtěli, aby se provalilo, aby soudruh prezident Gottwald si například přečetl, jakým způsobem byl Toufar ohaven. Takže vytvořili jistý tlak na profesora Hájka a ten zmínil pitevní protokol. Takže já se domnívám, že toto jako analýza kosterního skeletu Josefa Toufara může přinést i další doplňující informace. Stalo se to o adventu v neděli dopoledne 11. prosince roku 1949. V kostele v Číhošti se při kázání faráře Josefa Toufara třikrát pohnul dřevěný oltářní kříž a zůstal vychýlený ze své osy. Položím vám otázku a možná, že to je ta jediná, na kterou jste nehledal odpověď. Přesto vám ji položím. Proč a jak se kříže pohnul? No to je to zvláštní věc. Pro mě to zůstává dnes tajemství. Tam ještě zajímavé je to, že Josef Toufar to vlastně neviděl. Ono se to stalo za jeho zády při tom kázání. Víte, já jsem se tím případem zabývám 20 let a dlouho, ale já jsem si myslel, domníval se, že to byla provokace státní bezpečnosti. Po prostudování veškerých archivních materiálů, dialogu prostě se svědky toho osudného 11. prosince, prozkoumání života Josefa Toufara se dnes domnívám a jsem o tom přesvědčen, bytostně přesvědčen, že je to skutečně tajemný mystický úkaz, který souvisí s Josefem Toufarem, s jeho životním, zvláštním životním příběhem i s dobou, ve které se to stalo. Kdo byl Josef Toufar? Jaká byla jeho cesta ke kněžství? Zvláštní, překvapivá, zajímavá, netypická. Josef Toufar byl sympatický mladý chlapík z Arnonce, z malé vesnice na Vysočině, pocházel z hospody, což ho strašně silně ovlivnilo, protože vyrůstal mezi lidmi. Brzo mu zemřela maminka, ale prostě nemohl, přestože toužil studovat a stát se knězem vlastně už od dětství, od mládí, od jinožství, tak tam byla taková postava, taková trošku bych řekl až negativní postava otce, sedláka, starosty, hospodského, který mu v tom bránil, takže Josef Toufar mohl vlastně začít studovat až po smrti otce. A to je taky zvláštní v 26 letech, to bylo v roce 1928. On se teprve mohl rozhodnout začít studovat primu tehdejšího německo-brodského gymnázia. A do primy vstoupil tento habán, uzralý chlapík, 26-letý, s mladými 12-letými kluky, ne? Děvčaty, chlapci vlastně. A překonával řadu překážek. Až se skutečně v roce 1940 v té protektorátní těžké situaci je vysvěcen, stává se kaplanem v malém městečku Zahrádce a působí tam vlastně strašně sympaticky, vyrovnaně, řekl bych s rozvahou a prakticky. U něj je strašně sympatické to, že on přišel s takovou intencí, že pro něj je farností celá obec. Nerozděloval mezi věřícími, nevěřícími, mezi evangelíky, židy. Pro něj prostě tou farností byla celá ta živá obec. Exhumace je nutná pro jeho blahořečení
proč? Já bych řekl ze třech důvodů. Jednak z toho kanonické právo, v kanonickém právu stojí, že součástí beatifikačního řízení je nutná identifikace ostatku toho, kterého kandidáta. Tedy pokud je to možné, v případě třeba takové karmelitánky Edith Steinové, která skončila v krematoriích Osvětimi, to možné není, ale v případě Josefa Toufara to je možné. Takže to je kanonické právo. Druhá věc, jak už jsme o tom hovořili, identifikace může přinést ještě světlo do jisté analýzy prostě způsobu smrti Josefa Toufara. A třetí věc, kterou já považuji za velmi důležitou, a to je to, že prostě Josef Toufar byl zahrabán jako zvíře. A že je naší povinností prostě ho vrátit tam, odkud přišel, a pohřbít ho jako člověka a jako kněze, tedy v Číhoště na Vysočině. Životopisec Josefa Toufara Miloš Doležal, děkuji vám za rozhovor, za návštěvu DVTV. Děkuji za pozvání, na shledanou.